YouTube. Dneska máme další chvilku nad mým katalogem, který už teďka sdílím. Je 10. prosince a dnešní téma potom, které budeme řešit, jsou pasporty nebo obecně modelování stávající situace, což je hnedka ten první řádek, který vidíme v katalogu. A na začátku bych zase ukázal nějaké novinky na platformě. Tady teď jsme se zabývali víceméně hodně YouTubem a opravou a vylepšením jednotlivých záznamů, kdy vlastně, jak jsem ukazoval ve schůzkách, jsou odkázané jednotlivé záznamy, ale když si pak vemu ten YouTubeový kanál, tak vlastně to začínalo být poněkud jako nepřehledné, když ty záznamy byly 2, 3, tak prostě člověk si to jako mohl proklikat a bylo tam jenom to datum, podle kterého se dalo orientovat, tak já jsem teďka na začátek vždycky připsal to téma, takže už se dá jako relativně, bych řekl, rychleji to video najít a zároveň už jsem opustil teďka myšlenku, že by tam byl pořád stejný náhledový obrázek, protože to taky až těch videí bude třeba 10, přestane být asi přehledné a dostatečné, takže už tam vlastně vybírám nějaké jiné náhledové obrázky, aby ty videa šlo od sebe rozeznat. To další, co jsem přidal, jsou nějaké kapitoly, kdy doufám, že YouTube v nějaké ještě videí bude více, jak začne rozdělovat i to video na té časové ose podle kapitol. Zatím to je tady vidět v popisu. A nějak jsem aktualizoval nějaké tagy a základní informace o tom kanále, takže by to mělo být lépe dohledatelné i pro ostatní. Kdo bude hledat třeba na YouTube nějaké návody, tak by se k tomu mohl dostat. Kanál teď vypadá vlastně takhle a stále čeká na prvního komentujícího, takže pokud se vám něco přijde, že by šlo vylepšit, nebo budete chtít pochválit, nebo cokoliv komentovat, tak můžete být pořád ještě první. Jdeme se podívat na téma pasportizace. Je to ten první účel užití, modelování stávající situace, kdy vlastně se snažíme přesunout co nejvíce informací rozdrobené v různých výkresech, technických zprávách, fotografií a podobně na jedno místo, ideálně samozřejmě BIMový model a těch metod, jak k tomu dostat, je několik, ale ty cíle, když zase začneme pomocí jako cílu, snažím skonsolidovat všechny dostupné zdroje na jedno místo, tak, abych mohl udělat nějaká další rozhodnutí nebo další nějaké operace s těmi daty. Typicky se s tím teď potkávám, protože těch domů, o kterých jsou postaveny, je většina, než těch, které se teprve staví nebo plánují stavět. Takže opravdu jsme třeba měli dokumentace, které na sebe neseděly, tak a teď se řešilo právě, jak se dobrat k nějakému výchozímu stavu, který pak můžeme třeba zlepšovat. Nějaký zákazníků, kdy potřebovali nějakou evidenci i třeba prostor, kdo kde sedí, co skladujou, co tam mají za majetek, jaké jsou tam, já nevím, hasicí přístroje a podobně. Takže tohle všechno je velmi zajímavé, nějaký klíčový systém a všechny ty další účely užití, které tam potom máme dál v tom provozu nebo i někdy jako v návrhu, tak vlastně jdou nad těmi stávajícími daty udělat, ale musíte je, řeknu, jako zdigitalizovat do té podoby, aby s nimi šlo pracovat. Řešení teďka, které v katalogu jsou, tak jsou vlastně tady popsané zatím 3, ale může jich určitě existovat více. Jedna je to, co jsme řešili už v prvním videu, jsou levné mobilní 3D skeny, kdy vlastně i u některých zákazníků, které jsou relativně velké nějaké firmy, které mají určitě, ne že by měli nedostatek peněz a mohli si to objednat, ale vlastně jsme přišli na to, že když si to ty lidi sami naskenujou pomocí mobilního telefonu nebo tabletu, tak vlastně k tomu získají úplně jiný jakoby, přístup. Není to nějaký model, který od někoho dostali prostě po půl roce, můžou si to sami projít, sami si vlastně v hlavě zrekapitulujou, co tam mají, co by je mohlo v tom BIMu zajímat a vlastně nejzajímavější zpětná vazba byla právě z toho, že si prošli tu budovu s tím telefonem, naskenovali si jednotlivé místnosti, což tady je vidět na tom náhledovém obrázku, že vlastně z toho vypadne takový jako očištěný 3D model toho podlaží, ty pak jdou naskládat na sebe a někde si to potom dalšíma jako use casama v Blenderu někde rozsekali na nějaké jednotlivé prvky, ty označili AFC třídama, vzniklo jim AFCčko, se kterým dále mohli pracovat, ale během toho skenování si vlastně ujasnili ty cíle a říkali, aha, my tady máme nějaké koncové prvky, radiátory, tady jsou nějaké zásuvky, tady máme někde kamerový systém, tady máme ve dveřích nějaké zámky, které možná bychom chtěli si zaevidovat. A vlastně díky tomu, že si to vzali do vlastních rukou a ve výsledku to udělali své pomocí velmi levně, tak se dobrali jako mnohem podle mě lepším cílu, než by si to někde zadali u třetí strany
a počkali si na výsledek, který sice by byl třeba, řeknu, přesnější, díky laserscanu místo mobilního telefonu, ale zároveň by si neprošli sami ze sebou v hlavě ten příběh, co vlastně kde mají a vlastně věděli o tom mnohem víc. A tady to vzítí si to na sebe, že vlastně sice to zní jako práce a proč bych to dělal a proč bych si něco jako skenoval, tak pomáhalo si to zvědomit a uvědomit prostě a pracovat s tím modelem a získali k tomu nějaký vztah. A to mně přijde jako možná důležitější, než dosažení prostě nějaké úplně milimetrové přesnosti. Samozřejmě to pak vyšlo ekonomicky zajímavě v tom, že to udělali prostě za jedno odpoledne, takže to na to našli čas někde ve své pracovní době, protože jejich náplň pracovní je stejně správa té budovy. A další bylo to, že to měli hotový, prostě jsme se o tom na jedné schůzce pobavili, tak na další přišli s tím, že mají hotové ty skeny a začali jsme prostě upravovat ty modely tak, aby vznikly a oni do toho začali pak právě označovat ten majetek a nějaké evidenční čísla a to, co už je pak dál zajímalo. Tak mi přijde zajímavý právě ten přístup, že to je jedna z věcí, která se dá udělat rychle, není na co jako čekat a tady si myslím, že ten BIM může jako pomoci, že to je jedna z metod, která opravdu naplňuje všechny ty naše představy o tom, že to bude rychlejší, levnější, až nám to nějak pomůže. Protože by někde šli klasickou metodou něco zaměřovat, psát si nějaké náčrtky, ty pak překlápět někde do výkresů a někde to začít jako vedle v Excelu evidovat majetek, tak by to určitě nebylo tak rychle přehledné a jednoduché na to, jako se projít po té budově prostě s mobilním telefonem a naskenovat si to. Takže i takhle to zachycení toho stavu, který oni neměli, že oni měli nějaké výkresy, které jsme brali jako referenční, že z nich můžeme vzít potom nějaké kóty výškové prostě úrovně, cokoliv, ale ten skutečný stav, jak to dneska ta budova vypadá i po nějakých adaptacích, potom jak tam rozmístili ten majetek, což ty výkresy neobsahují, tak vlastně pomocí levného mobilního skenování dokázali velmi soběstačně pasportizovat. Další jako karta řešení by byla, že potřebuji všechny informace předat na jedno místo. Jo? Mám někde nějaké výkresy, nějaká schémata, tak prostě si do toho modelu můžu pak dotvořit další a další informace, abych to prostě viděl v tom kontextu a měl všechny informace na jednom místě přehledně a jednoduše. Jo? Zase u jednoho zákazníka mají seznam objektů, prostě místnosti a všechno, co mají obrovská tabulka, 60 stavebních objektů a pak prostě mají výkresy a teď to má úplně jiné značení, než oni jakoby s tím dál pracují. Teď oni se o tom nějak vyjadřují v nějaké dokumentaci a vlastně teďka my narovnáváme a máme projekt na to, aby se ty věci sjednotily pomocí modelu tak, aby prostě, když já kliknu na nějakou místnost, která má nějaké označení, tak prostě budu vidět, kde jsou ty výkresy a ty další jako textové popisy a nějaké zadání a nějaké prostě technické zprávy a nějaké vybavení, tak aby vlastně tam zase stal nějaký jeden referenční systém označování, který bude fungovat a pak není problém klidně udělat odkazy v modelu, kdy oni prostě vyberou místnost, kliknu na odkaz a on mi najde v jejich nějakém dokumentačním systému všechny dokumenty, kde je zmíněna ta místnost, která, co se toho může týkat. I z pohledu norem, i z pohledu prostě nějakých dalších předpisů, protože oni to mají ten zákazník poněkud složitější. Jo, ale tohle mě přijde jako zajímavý, že tím, že ty standardní podklady dneska a tabulky a ty, které si na sebe vůbec nepasujou a všechny ty zmínky prostě jednou to označují jako místnost v nějakém číslování, pak ji označují názvem, pak ji označují zase jiným číslováním a hlavně se to vyvíjí v čase, takže podklady z roku 2010 to mají jinak než podklady z roku 2020, tak vlastně tím modelem se snažíme tuhle situaci narovnat, aby pak do budoucna jsme se pak dokázali buď transformovat mezi jednotlivými číselníkama, anebo prostě postupně nově vznikající věci, aby už měli jednoznačné názvosloví a nějaké jako referenční kódy, to nazvu třeba. Jo? Pak hromada jsou vnější data, která dneska máte k dispozici, a to bude digitální technická mapa, ze které si vlastně můžete vzít okolí, můžete si tam nahrát katastrální mapu, můžete si dneska vzít jednotlivé technologické a dopravní sítě, si vyznačíte jakýkoliv informace o tom pozemku nebo té budově nebo jejím okolí máte, a těch zdrojů může být dneska hromada a vytvořit si model prostě z DTMky může být otázka pár kliknutí a je to zase další vrstva, kterou najednou v tom uvidíte. A s několika developerama už jsme dělali to, že právě ten katastr a právě třeba jako územní plán se dá zanést do modelu tak, aby pak bylo jasně vidět, na kterých pozemcích ten plánovaný development bude stát, jaké mají povolené nějaké třídy zastavitelnosti, jaké jsou tam ty parametry a to automaticky
zkontrolovat mezi sebou. Jo? To znamená, šlo udělat to, aby oni vyhodnotili informace z katastru a z územního plánu proti sobě a když nám něco pak navrhují, tak šlo krásně odprezentovat, na těle pozemcí můžeme stavět 7patrové budovy, tady musí být nějaká administrace, takže naplňovali vlastně územní plán, když to byl nějaká nová čtvrť, vlastně v souladu s územním plánem a zase to vzniklo jako model, další vrstva, která ukazovala ty informace. 3D skeny jsme se teď ukazovali před chvilinkou a do toho samozřejmě jdou zase vnášet jako další model zajímavý, který mně přijde, můžou být vizualizované požadavky. Mám někde nějaké prostory, které budu chtít mít, jo? Tady potřebuji něco skladovat a mělo by to být takhle velké, takhle vysoké, tak můžu udělat jednu velkou zónu, která mi naznačí ten budoucí sklad, jaké jsou na ně požadavky. Nebo si můžu udělat územní plán, prostě má výškovou regulaci, tak si umím udělat obálky těch povolených jako rozměrů té budovy a velmi jednoduše si chci kontrolovat, jestli buď ten vnitřní prostor splňuje svůj objem, nebo ten vnější obálka, ten můj návrh se do ní vchází a vlastně tohle všechno jde krásně jako vizualizovat, udělat, aby a automaticky zkontrolovat potom. Jo? A samozřejmě pak už jdu dál do nějakých studií a představ dál, jak ten dům může vypadat a může to být jako pro všechny strany hrozně názorné. Do budoucna předpokládám, že územní plány a podobně by se měly překlopit do nějaké jednoznačné zadání, že si na webu Prahy pak někdy stáhnu v budoucnu model toho, jaká je regulace objemová těch budov na různých pozemcích a buď když se do ní vejdu, tak to může být třeba podklad pro automatické vydání stavebního povolení a když se do toho nevejdu, tak půjdu do klasického řízení, ve kterém budu někoho přesvědčovat, že ten jejich regulační plán je fajn, ale prostě z nějakého dobrého důvodu z něj jdu vyskočit. Tak a poslední, tady mám vlastně kartu pasportizace samotnou, kterou bych chtěl tímhle videem dnešním naplnit a udělat ze zápisu nějaký souhrn pro ostatní. A je to vlastně to, že zpracováváme nějakou stávající výkresovou dokumentaci, anebo začínáme zaměřovat, prostě nemáme nic, máme ten dům a chceme prostě ty informace získat v terénu, prostě podle toho, jak je to ve skutečnosti. Ty cíle vlastně pro pasportizaci by pak mohly být vlastně všechny ty z toho provozu, protože prostě máte budovu ve správě a chcete prostě zachytit někde majetek, kde máte, jak využíváte prostory, informace získat o údržbě, o opravách, zdokumentovat tu budovu, udělat nějaký klíčový systém nebo orientační systém a na to všecko vlastně si myslím, že by do budoucna mělo být relativně hodně zakázek a práce spojené právě s tím zachytit ty dneska provozované budovy a tady tyhle ty účely užití nad nima potom vyzkoušet, naplánovat, nebo když si pořídíte CAFM, tak pod ty data tam můžete přehrát tabulkově, máme tolik a tolik metrů omítek a tolik metrů oken, ale nemáme ten vizuální jako část toho modelu. Takže vlastně díky těm kartám, jak jsme se teďka bavili, tomu skenování mobilem, anebo si to necháte zaměřit geodetem, anebo si vymodelujete z výkresu vlastně tu stávající situaci, tak pak dokážete v těch systémech jednotlivých mít i ty účely další jako vizuální a řekl bych jako přehlednější. Zajímavé téma další je, jak pasportizovat vlastně jednotlivé technologie, protože u stavebních konstrukcí je to relativně jako jednoduché. To veme i ten mobilní telefon, tady máme stěnu, tady máme okno, dveře a nějaké podlaží a možná nějakou klembu nebo něco zajímavějšího v té budově, schodiště. Ale potom vlastně ten dům je prošpikovaný spousta technologiemi, které některé jdou lépe, některé hůře vidět. Jo, skenovali jsme třeba plynové potrubí, topení, potom nějaké věci, tak tam, pokud ty trubky vedou venkem, tak vlastně nám může pěkně pomoct ten sken, ale potom vlastně z těch jednotlivých útržků informací, že vidím někde radiátory v jednotlivých podlažích a někde kusy nějakého potrubí, tak se vlastně dalo docela šikovně dopojit i ty části, které nebyly vidět a vlastně zpětně trošku jako odhadnout, zrekonstruovat to vedení trubní, kde tam je to ta asi jednodušší část. Trošku složitější je to pak třeba s elektrikou, kde ty kabely jenom tušíme, kudy vedou, jakou má třeba logiku, dá se pomoct nějakýma senzorama, že si zaměřím pod omítkou, jestli tam ten kabel vede, nevede, ale samozřejmě to je velice jako nepřesné, nebo nedá se na to asi úplně spolehnout. A opak nějaký další profesí jako vzduchotechnika a podobně, tam záleží, jak se dostanete do podhledu, nebo prostě kde tam ty věci jako jsou. No.
Zase by to šlo měřit tam u vzduchotechniky výhoda, že teoreticky to jde měřit zevnitř. Že si necháte zaměřit nějakým robotem to vnitřní vedení a pak to zase vložíte do té budovy a zjistíte, kudy ty věci jdou. Teoreticky jsem to tak viděl dělat i u kanalizace a nějakých jako šachet větších a podobně, že taky zaměřovali vlastně zevnitř nejdřív jako polohově a pak se to vkládalo do terénu podle nějakých orientačních bodů. Tam se třeba, Martine, máš zkušenost s DTMkou, že by se dala načíst do AFCčka nebo do Archicadu někde nějaké tyhle geodetické podklady? Hele, nemám, nebo jako víš co, já ty podklady zpravidla pro moje projekty používám jako 2D podklady, jo, ty, které jsou běžně dostupné. Ta DTMka v takovém rozsahu, v jakém byla inzerovaná, v jakém by měla být jako teďka dostupná, tak ještě zdaleka nějak nefunguje, co já vím, a stejně pořád se bavíme o 2D podkladech, jo, v dnešní době. Takže tohle jako převádět do IFCčka jako nějak napřímo si myslím, že je nereální, samozřejmě kromě nějakého terénu, tam teďka jsou dostupný data velice dobrý, jo, jako volně dostupný nějaký laser skeny nebo ty lidarový skeny terénů z Čuzaku. To nemá smysl pro Českou republiku, to nemá smysl řešit přes Google, protože Čuzak má teďka jako velice dobrý ty podklady. Já na to mám když tak na Arditu i nějaký video, jak to tahat do Archicadu a jaký konkrétní úrovně detailu tam teďka nabízí. Jo, a ty podklady jsou super. Jo, to je jako ty terénní lidarové snímky jsou velice dobrý. Já jsem to dokonce porovnával i s nějakým geodetickým zaměřením přesným a tam se jako bavíme o víceméně přesnosti v řádu 5 až 10-20 cm, jo, což je třeba pro architektonickou studii jako v dnešní době. Pro mě samotného už nedává smysl jako nechávat zaměřovat geodeticky pozemek, nebo respektive čekat na zaměření pozemku geodetem, na výškopis a polohopis, protože pro architektonickou studii jsou tyhle ty podklady více než dostatečný. Pak samozřejmě pro projekt to už je trošku něco jiného, nebo když tam potřebuju zaměřit nějaký konkrétní stromy a tak dále. Ale ty podklady jsou super. No. Já se omlouvám, já jsem se připojil teďka trošku později, ale nevím, jestli Lukáši se teďka spíše zabýval pasportizací takovou tou, jako v souladu se stavebním zákonem, to znamená víceméně jako získávání projektové dokumentace objektu, ke kterému projektová dokumentace není vyhotovená a potom třeba s využitím laser skenu a tak dále děláme zjednodušenou projektovou dokumentaci neboli pasport. Tam nevím, jestli zaznělo, že ve 131 ve vyhlášce o dokumentaci staveb teďka aktuální, stejně jako v původní 499 je ten rozsah toho pasportu jako dán tou vyhláškou, je to myslím 11. příloha. A za mě, já mám teďka jako zkušenost, teď zrovna připravuji nějakou zadávačku BIMovou, která se právě týká pasportizace pro účely facility managementu a jedná se o novostavbu, takže jde víceméně o stanovení nějakých požadavků na informace vlastně u novostavby, ke které existuje normálně prováděčka a podobně. A tam bych jako upozornil na to, že já si myslím, že když děláme jako pasport nebo dokumentaci pro následné využití ve správě, tak je mnohem rozumnější jít do detailu spíše pasportu než dokumentace skutečného provedení stavby, protože ta se zpravidla vlastně odvozuje v dnešní době od prováděčky. Podle minulé právní úpravy to bylo zpravidla podle stavebního povolení, ale teďka už to není daný vyhláškou, ale jako všeobecně převládá názor, že to má být prováděčka a já mám zkušenost, že v této detailnosti je to naprosto zbytečný, jo, pro tu správu, že to spíše potom způsobuje komplikace a teď se bavíme především o úrovni detailu stavebních konstrukcí, který potřebujeme mít spíš jako v podobě nějakých obálkových konstrukcí a do nich potom potřebujeme vkládat ty technologie a prvky a tak dále. Jo, takže já tam jako teďka, když stanovuju požadavky na úroveň detailu modelu, který bude následně používán pro správu, tak paradoxně jdu co do požadavku na geometrickou podrobnost jako dolů někam k architektonické studii, ale samozřejmě týká se to
pouze právě třeba těch stavebních konstrukcí, naopak u nějakých koncových prvků, rozvodů a tady těch podstatných prvků, tak tam se bavíme o jiný úrovni detailu, o mnohem detailnější. Takže tolik asi můj komentář. A omlouvám se, pokud už to tady nějak zaznělo, já jsem se Ne, my jsme zatím řešili ty cíle, jako řeknu sobecky, zase prostě datově, já mám nějaký cíl BIMový a jdu si zhánět svoje podklady, které buď mám, nebo nemám, nebo jsou ve formě, která není v BIMu a budu se nějak převádět. Tady tu legislativní část, nebo to, co říkáš, to bylo pěkné doplnění, to jsme vůbec nezmiňovali zatím. Jo. Tam třeba mám jenom promiň zkušenost CFM, jedna aplikace tady výrobce, tak spolupracujeme spolu a ten to nazývá vlastně to, co ty jsi teď říkal, tak tomu říkají oni interně domeček pro panenky, že vlastně oni zajímají opravdu jenom povrchy, to znamená, oni umí pracovat s nějakým skenem nebo s něčím, který si pak nahrajou do toho svého CFM systému, protože oni říkají, my na to nemáme žádné požadavky datové nebo něco. My tam máme nějaký klasifikační systém, nějakou identifikaci, potom nějaké metry čtvereční a tím, jakou vlastně končíme, protože jako, když bychom chtěli vymalovat, tak odhadneme prostě, kolik tam je metrů z toho modelu, nějaké podlahy na vytírání, úklid, ale to je všechno, protože všechny procesy pak v tom CFM, co oni mají, tak se týkají právě jako profesí, technologií a nějakých jako dalších procesů, pro který ten model vlastně vůbec nepotřebuje detaily o těch konstrukcích uvnitř, protože s tím nemají jak pracovat. Jestli tam je cihla nebo beton, nebo prostě souvrství, je jim vlastně ve výsledku jedno. Tam možná potom dává smysl založit ten model pro tu správu spíše na místnostech, na AFC Spaces. Jo, a víceméně stejně, já když to modeluju, tak stejně budu modelovat stěnama, deskama a tak dál, ale pak ve výsledku klidně vyexportuju pouze AFC Spaces, ve kterých budou ty prvky a k AFC Space si jako nahážu potom vlastnosti a atributy, které potřebuju a je to mnohem jako podstatnější tyhle ty informace, než jako říkáš, než informace o tom, co se nachází v jaké stěně nebo dokonce i z jakého je materiálu. I když samozřejmě třeba ty materiálové charakteristiky těch stěn jsou důležitý kvůli nějakému následnímu kotvení různých prvků a tak dále. Ale jako není úplně potřeba jít. Já to vždycky jako uvádím na příkladu třeba podlahového souvrství, kde já mám teďka pracuji se 4 úrovněmi detailu, kdy u architektonické studie jako nechávám nebo sám dělávám desky podlahové, které jsou součástí i jako nosní desky, takže udělám jako velkou konstrukci. Potom, když dělám stavební povolení, tak zvláště teďka v té nové právní úpravě od 1.7., kde se to zjednodušilo, tak jedu vlastně celý sendvič té podlahy klidně v jednom materiálu jako jednou deskou, což je právě ideální úroveň detailu pro tu pasportizaci, že jako víš, jak tlustý je to podlahový souvrství kvůli nějaký následní rekonstrukci, ale prakticky pro tu správu té budovy tě vlastně nezajímá, kolik z toho jako dělá nášlapná vrstva, kolik potom, jaká teplná izolace a tak dále. To si když tak potom dohledáš třeba v tom prováděcím projektu. No. A pak samozřejmě jako úplná blbost je právě jako dávat do toho pasportu to přesné souvrství, včetně takových těch jako povlaků, nátěrů a tak dále. Tam to nedává smysl pro facility management. No. Ale to se bavíme opravdu o tom. Jenom teď napadlo, jak jsi o tom mluvil, že možná by nestálo, jako nebylo od věci vyznačit někdy jako nosné konstrukce třeba, jo? Že prostě nějakým adaptacím jsou lidi schopni zbourat nosnou stěnu a pak se diví, tak to je tak ještě jako co mě napadlo, že ten nosný systém by asi v tom vidět být mohl a na nějaké úplně základní úrovni, prostě klidně jednou vlastností zase o nosnosti. Jo, tak tam nosný, nenosný, to je základní vlastnost, která je prakticky součástí všech common těch property setů, že jo, jedna z těch úplně nejzákladnějších vlastností, takže to určitě dává smysl. Například architekt s tímhletím vlastně parametrem, v Archimedu je to ještě parametr a je natolik nativně vnořený do toho softwaru, že se s tím pracuje ještě jako lépe než se samotnými vlastnostmi, takže potom ta práce s vyznačením, co je nosný a co je nenosný, je opravdu velice jednoduchá a dává to smysl to mít takhle rozdělený. No. Říkal správně. Jinak samozřejmě souhlasím, že asi prim hrajou ty místnosti, a umím si představit i ten model, vlastně, kdyby byl jenom prostor, kdyby tam teda bychom přišli tu informaci o tom nosném systému
ale vlastně my ty baráky vlastně nemáme kvůli těm konstrukcím, ale kvůli těm prostorám. Říkám to i někdy, když etapizujeme jako návrh nové budovy, jo, tak vlastně začínáme někdy prostorama a ujasníme si jako vztahy, vlastně jak budou ty prostory navazovat a jak mají být velké a dimenzované a pak teprve do toho domyslíme ten nosný systém a ty konstrukce, jak ten barák vlastně jako vyrobit. Ale ten cíl, proč ty domy stavíme, je opravdu ta místnost a ten prostor, ve kterém chceme být a pro tu správu dává logiku, že vlastně taky ty informace všechny vlastně patří těm místnostem. No. To dává jako... Jo. Třeba když navrhujeme TZB, tak vlastně na místnosti pak máme všechny požadavky na to, je to vytápěné, je to prostě klimatizované, je tam prostě nějaký výměna vzduchu, požadavky, tak vlastně to všechno je vždycky na místnostech, protože ty ostatní konstrukce už tomu jenom vlastně jako slouží a jsou podřízené tomu zadání. No a provokativní teze, v kolika zadávačkách, kde jsou rozpitvané požadavky na metodiku modelování jednotlivých prvků, jako stěny a tak dále, v kolika zadávačkách vidíme to, jak mají být modelovány prostory. Jo, já jsem to sám teďka psal do jedné zadávačky a musím se přiznat, že byť jsem těch zadávaček pár dělal, jako i v BIMConu a tak dále, tak prakticky nikdy jsem to tam neuváděl. Jo, a přitom je to jako strašně důležitý, jo, že ten prostor je... Já musím pochlubit, že to mám ve všech, no, ale mě tím zvolili ti developři, protože pro ně prostě oni, to jejich aktivum, nebo to, proč ten barák staví, jsou opravdu ty místnosti. Tam je potřeba dokonce jako i klasifikovat na to, jestli to je prodejní nebo není zóna, protože prostě barák musíš postavit včetně schodiště, ale schodiště neprodáš nikomu. Jo, to znamená, tam se řešila nějaké jako procenta podlahové plochy, jako by řeknu bilabel a nebylabel, že prostě místnosti, byty, kanceláře to oni prodají nebo pronajmou, ale ty technické prostory a nějaké komunikace a všecko, tak si vlastně jako pro ně v úvozovkách ztráta, kdy to tam být jako musí, ale v nějaké minimální podobě ideálně. Jo, a tím vlastně zvedají cenu toho projektu, aby byl co možná jako pro ně největší rozdíl mezi nákladem a výnosem. Protože ten barák postaví, ty nákladové cena je daná vlastně objemem té budovy, víceméně, ale jestli v tom je víc schodišť a chodeb, anebo prostě víc bytů, tak jim dělá ten jejich jako zisk. A proto jsme vlastně ty místnosti docela i hodně třídili, protože každá má jinou zase jako prodejní cenu nebo pronájmovou, jo, protože balkon je fajn, že tam je, ale ten nezvedá tu cenu toho bytu stejně jako prostě metr v kuchyni, není to samé jako metr balkonu. Jo, protože to nevyužiješ stejně. Takže mě vlastně asi ta historie, že já jsem začal hodně projektů dělat takhle, tak mě vycvičila, že my máme vlastně místnosti úplně všude a i na nemocnici nebo parkovacích domech prostě řeším parkovací stání a různé zóny prostě toho, kde tam se ty auta můžou pohybovat a nějak se to snažíme jako vyhodnotit a spočítat, že jo. Tady ty věci. Takže já to mám, ale věřím, že jsem výjimka, že to mám úplně všude a v datovém standardu agentury a všecko, tak tam to je úplně pominutý, no, tady to téma. No. Jako je to tam i v tom standardu z toho 2022, ale mám tam jenom tom, že by tam... No, tak jsem to dělal, tak si pamatuju, že tam byla jenom vlastně místnost, ale nic víc tam jako není. Naopak tady ty parkovací stání tam možná byly. Ty tam jsou, myslím. Jo. Tam jsou. Ale třeba obestavěný prostor celého domu, což je taky jako důležitý, že jo, tak tam už tam není. Jo. Tam jako pro mě... Tam je, jaký prvek stavba tam byl, ten objekt, jako budova. To bude jako AFC building možná. No, budova tam je, ale je tam vlastně na ní, je tam, myslím, objem, jedna vlastnost a druhá byla pak nějaká klasifikace. A pak byla zastavěná plocha, to bylo zase na sajtě, a jako pozemek, objekt ve standardu a to je vlastně všechno. A místnost a parkovací stání, ale nic víc tam není. Zatímco těch developerů my rozlišujeme prostě těch vlastností na těch místností je hromada. A zajímavost pak je, že třeba dokážeme, aniž by se navrhly profese, tak je díky těm místnostím oceňovat, protože návrh ventilačního systému a klimatizace vysoce koreluje s požadavkama na ten objem vzduchu, který vlastně já budu klimatizovat nebo ohřívat. A vlastně se stá velmi jako přesně odhadnout profese, až jako někdy moc přesně, divně. Jo, že když srovnám odhadnutou cenu a návrh toho profesanta na to, co tam navrhne, tak ta cena jako se trefujeme docela jako přesně. Na základě pár historických projektů, kde jsme jako si přepočítli nějaké koeficienty. A je to logické, jo, protože mám bytový dům, kde klimatizační jednotky jsou jenom v nejvyšší patrech, aby se nepřehřívaly, tak prostě první nebo druhé patro od vrchu prostě má klimatizace, tak je to úplně jiný rozdíl s cenou
větrání a ventilace, než když to je v každé té místnosti, jako v celém domě. Jo, tak prostě kolik je větraných místností, tak bude drahá jako VZTčko. Kolik je vyhřívaných místností a na jakou teplotu, tak prostě bude korelovat s vytápěcím ekosystémem nějakým. Jo, jinak já jsem jako nechtěl říct, že by se s místnostma nepracovalo, jako projektanti běžně samozřejmě v Revitu, v Archicadu s tím pracují, stejně tak i já, taky jako používám to i na blbých rodinných domech pro výpočty vzduchotechniky a tak dále. Ale spíš jsem jako chtěl podotknout, a tam jsme asi jako ve shodě, že jako na straně toho BIM managementu nebo managementu informací s využitím BIMu je to tak trošku jako přehlížený, že opravdu jako IFC Space je strašně důležitá entita, která opravdu může nést spoustu vlastností, které pak paradoxně nacházíme u stěn a u desek a tak dále a mnohem lepší je dát to přímo do té místnosti, pokud se tady bavíme o využívání modelu potom pro následný facility nebo asset management. Tam jenom tak třeba doplním, že když se to u těch developerů trošku jako přehnalo, tak jsme třeba narazili na problémy jako s Revitem, že měl problém s křížením těch prostor, protože pak vznikají takové ty věci, které přinese život, a to je třeba šachta, tak prostě ta vede napříč patrama, jo, a protíná vlastně několik jako podlaží a zároveň ale ten její objem a všecko je i včetně stropních desek, kde většinou ty místnosti se negenerujou. Takže to jako pak se modelovalo úplně jenom geometricky a přeznačovalo, protože tam si ten třeba Revit jako neporadil. Pak si pamatuju, že bývalý problém s rampama v garáži, protože ta šikmá deska, která jako je zároveň trošku odděluje ty prostory jako v patrech, tak vlastně byl taky trošku problém, jak to správně jako udělat. A pak vím, že nám hrozně kolidovali, že my jsme třeba modelovali HPPčko, aby jsme věděli hrubou podlahovou plochu a věděli, co tam je a není započítáno, tak to byl vlastně na celém podlaží jeden obrovský jako mnoho stěn, nebo jak to nazvat, jako prostě polygon, vytažený jako do výšky patra, a aby prostě bylo vidět, že když mám hrubou podlahovou plochu, prostě nějaké metry, tak bylo vidět, jestli tam ty balkony jsou, nebo nějaké stěny, nebo prostě fasáda a podobně, jako kde ty zóny začínají a končí. A vlastně tam ten Revit jako bojoval s tím, že pak taky to už muselo být dělané úplně bokem, protože nedokázal vlastně ty prostory jednotlivé do sebe hierarchicky takhle jako zanořovat. Že by bylo podlaží, v něm zanořené jednotlivé místnosti a ještě teda nad místnostma byly třeba byty. Jo, že byl celý byt jako jeden prostor, protože mě zajímal byt jako celek a pak mě zajímal jednotlivé místnosti toho bytu a vlastně tahle třeba 3úrovňová hierarchie, pak to ještě opalíme budovou, tak vlastně ty softwary na to nebyly vůbec třeba nachystané. No. Nebo neuměli to nějak nativně jako podpořit, takže se to pak modelovalo geometricky, když to řeknu blbě, jako ve SketchUpu třeba. Jo, v Archicadu to jde, já taky na Arditu vím, že na to mám jedno video, kde ukazuju právě, jak se dá se zónama pracovat na úrovni bytu, pak místností, podlaží a tak dále. Samozřejmě jako nejde tam nějak jednoduše vytvořit vzájemná hierarchie mezi těmi úrovněmi těch prostorů, pak je samozřejmě jako téma AFC Space a AFC Zone, jo, že můžeš ještě ty species jako dávat do zón. To mimochodem v Archicadu jde. Jo, tohle ty zóny tam lze vytvářet. Jak v Archicadu, když na nás bude koukat nějaký uživatel Archicadu, tak jenom poznámka, že v Archicadu mluvíme o zónách, ale je to jako IFC Space a IFC Zone je potom něco jiného. Tam se s tím pak pracuje v IFC správci projektu. Ale já to jako odděluju, jo, že tam musí se přenastavit ten modelovací nástroj, takže se třeba povypínají všechny příčky, udělá se zóna, pak se udělá druhá zóna, musí se dávat bacha na to, aby se ty zóny nezobrazovaly současně a může tam potom docházet k problému, kdy přiřazujeme nějaké prvky konkrétním zónám, třeba automaticky jako můžeme vygenerovat, který třeba židle jsou součástí který místnosti. A pokud to neuděláme poctivě, tak nemáme kontrolu nad tím, do jaké místnosti architektu ten daný prvek zařadí. Jo. Takže, ale jako s nějakou určitou mírou opatrnosti se s tím pracovat dá. Jo, je to fakt jako důležitý. Samozřejmě tě napadlo, která související videa s tímhle tématem, nebo která videa s tímhle tématem souvisí, tak je klidně dáme do popisku, ať se můžou pak zájemci třeba na to podívat, anebo je můžu tady vlastně zobrazit v tom videu jako ty karty, že, jak jsme se bavili. Takže klidně můžeme odkázat na nějaké tvoje videa, které se tomu věnujou.
Mhm. Má, Jo, jako mě můžu ještě určitě. napadlo jedno téma, co jsme asi by bylo dobré, kdyby zaznělo, tak jsou vlastně, já mám hrozně rád na BIMu, kdyby se jako opravdu víc modelovaly jako různé zóny. A teďka ještě jdu jako pod tu místnost, že jsou nějaké třeba manipulační prostory, nebo někde vytahuju ze vzduchotechniky filtr, tak prostě potřebuji montáž, nebo montážní jako nějaké zóny a vůbec jako komunikační třeba prostory a tohle všechno mně přijde, že by bylo mnohem zajímavější dost často, než nějaký jako detail skladby a zvláště pro ten provoz, jo, vidět prostě, kde se k tomu zařízení přistupuje, kde je nějaký manipulační prostor, prostě kde potřebuji se dostat nářadím a podobně, aby se tohle jako ověřilo a vědělo, že prostě tam nikdo nemá něco jako postavit skříň, díky které pak nepůjde něco obsluhovat nebo, jo, rozumíš, jako opravit třeba. Jo, a tohle mně přijde, že tady to přezónování někdy jako nejde nikdy přehnat, protože to je nejnázornější věc, která může vlastně ten 3D model BIMovej jako hodně pomoct. Jo, že si vlastně člověk uvědomí vlastně proč, jo, a ty zóny se můžou překrývat, ale vlastně všechny tady ty specifika může zachytit a udělat je názorné právě pro kohokoliv, i běžného údržbáře, anebo když se ty lidi střídají, tak aby prostě nezapomněli ten kontext. Jo, já jsem zajedno. To je jako věčný téma, jak tyhle ty jako prostory manipulační a instalační a servisní modelovat a já mám taky za to, jako vymodelovat to jako nástrojem, i když v Archicadu to můžu vymodelovat jakýmkoliv nástrojem a potom zatřídit, ale je to jako prostor, no, je to prostor. Stejně tak potom třeba, když děláš požárně bezpečnostní řešení a máš požárně nebezpečný prostor, tak to je prostor jevů, že jo, a taky je dobrý to vymodelovat jako prostor, ať je to prostor v tom modelu. Se dá pracovat. Takže vlastně jsme dospěli k tomu, že celý jako pasporty a nějaký provoz budova, všecko, tak bude hrozně o zónách a asi mnohem méně o konstrukcích, čímž je to dost opačně proti běžnému návrhu nějaké jako novostavby. Kde tam se vlastně řeší ta stavební část, aby se to dalo realizovat a to použití tam sice od začátku i norma říká, že je, ale samozřejmě ta realita ještě jako není takhle vyspělá, ale u toho provozu si opravdu myslím, že to bude víc o těch prostorech a požadavcích a nějakých funkčních celcích a jeho obsluze. Příští týden se potkáme naposled asi letos, protože pak nám začnou úterky kolidovat s Vánocema a Silvestrem a tam asi se mi nechce ve 4 hodiny na Štědrý den dělat video. Jo, vlastně ještě, ne, dneska je 10. Takže jsme probrali pasportizaci a příště půjdeme si projít proces a zodpovědnost rolí ve stavebnictví, na což jsem někde tady objevil svoji 4 roky starou prezentaci a když se mi teď někde ukazoval, jak se lidem hrozně líbila, tak říkám, že bych si zkusil vám ukázat, jak koukám na to, jak by to mohlo být dneska, nebo jak to dneska je a jak by to mohlo být dál, když se třeba zase posuneme myšlenkama dál, jak nám pomůžou BIMové věci a rozdělení zodpovědností, kdo poskytuje komu která data a kdy a nějaké jako předávání řízení těch informací, tak pomůžou trošku jako změnit některé zažité jako věci. Myslím, že v tom je velký